Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, u mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač CS. Platí dnes více než kdy jindy okřídlená metafora, čím blíže ke kostelu, tím dále od Boha. U církve svaté začínáme být při zkoumání historie stále více na rozpacích. Nemusíme se ohlížet příliš daleko, neboť dnešní lidovci mohou být zářným příkladem kolaborace, a to nejenom se sudetskými Němci, ale i s téměř každou z polistopadových vlád. ODS, ČSSD i Hnutí ANO. Ohledneme-li se ještě dále, spolupráce s Národní frontou před listopadem 1989 je také velmi výmluvná. Ovšem takzvané krysí stezky, kterými pomáhal Vatikán utéct nacistickým pohlavárům do latinskoamerických zemí, nás přivádí k otázce, jaká vlastně byla úloha církve v dějinách lidstva. Monopol na pravdu, patent na hromadění majetku a vypasení preláti blahobytem za každého režimu? Jaká byla církev dříve a dnes? Změnila se vůbec? Nebo jenom mění nástroje propagandy v čase? Je modlení k Bohu pouhou zástěrkou pro víru obyčejných lidí Vatikánu, který neplatí žádné daně? Provokativní otázky nebo realita? O tom všem si budu dnes tady u nás na Svobodném vysílači povídat s bývalým policejním prezidentem a předsedou Asociace nezávislých médií Stanislavem Novotným. Stando, já tě tady u nás vítám na Svobodném vysílači, hezký večer, ahoj. Já tě samozřejmě taky vítám a vítám všechny posluchače Svobodného vysílače. Než se, Stando, vypravíme hlouběji do historie, tak se odpíchneme od současnosti a podíváme se na církev jako celek, i když má mnoho různých křídel, nejenom to politické křídlo reprezentované lidoveckou stranou, tedy když budeme hovořit o České republice, ale i to duchovní křídlo, jakým je právě třeba Vatikán, to znamená preláti, arcibiskupové, jáhnové a tak dále. A vedle toho politického a duchovního křídla tu máme spoustu obyčejných lidí, kteří jednoduše věří v Boha. A ti jsou v podstatě tou největší obětí, těmi rukojmími církve jako takové. Na začátku chci předeslat a zdůraznit, že my nebudeme rozporovat nebo spochybňovat víru člověka jako takovou, protože to je privátní sféra každého z nás. Víra stmeluje určitý žebříček hodnot, člověk má nějaký morální kodex, kterým se snaží řídit a víra jako taková ukotvuje naší civilizaci v té rozbouřené turbulentní době prudkých změn každodenního života. Ale co budeme a chceme rozporovat, je církev jako taková, která si tuto víru bere do úst, zaštiťuje ji a vytváří si z ní jednak politikům, ale jednak mocenskou dominanci a superioraci, nebo řekněme nadvládu, převahu, která byla patrná v historii, ale je velmi silná i nyní. Jak jsem ale řekl na začátku, zkusme se nejprve soustředit na tu dnešní církev a zejména tu českou církev. Když řekneme slovo církev, měli bychom si podle tebe vybavit tu duchovní stránku prelátů, biskupů, jáhnů, kněží nebo farářů, anebo podle tebe převládá a vévodí ta politická stránka lidovců, z nichž čelní představitelé mají těsnou vazbu na německou Ackermanngemeinde, na sudetoněmecký Landsmannschaft, kam jezdí na každoroční sjezdy. Ale lidovci byli také součástí téměř všech polistopadových koalicí. Jaká složka tedy církve by měla převládat? Politická nebo ta duchovní? Samozřejmě, že ta duchovní, ale teď to musíme trošku rozložit jinak, myslím, to schéma celé. Na jedné straně ty jsi tady zmínil ty lidovce, já to považuji za velmi nešťastné, že ti lidovci se neustále snaží reprezentovat církev a to je samozřejmě jejich problém, je to nějaká politická síla, je to nějaké politické uskupení, tady bychom měli sáhnout trošku do historie. Lidovci vznikli kdysi na papežův popud, je to více než 100 let, aby vznikaly spolky proti spolkům, strany proti stranám. To byla tehdy strategie Vatikánu v Evropě zejména. To znamená, že začaly vznikat spolky, které vlastně a strany, které hájily katolickou církev a které se snažily prosadit nějaký vlastně v podstatě typ i církevní politiky. Ale to období je dávno pryč. Z těch lidových stran v podstatě zůstala jenom, dá se říct, dneska dvě rezidua, a to je Lidová strana u nás a Lidová strana v Rakousku. Ta Lidová strana
v Rakousku se nějakým způsobem transformovalo, takže už z toho netrčí jako sláma z bod to, že by byli jedinými reprezentanty církve. U nás se ti lidovci o to stále snaží. Ti lidovci, kteří vlastně neustále nebo často historicky kolaborovali, to znamená zejména po 48. roce, všichni známe Pátera Plojhara, kdy naprosto v klidu podpořili oni, kteří se hlásili k tomu nesmiřitelnému boji vlastně s komunismem, tak podpořili tu novou vládu a selhávali takhle vlastně neustále. Tak to je jedna věc. Rozbor lidové strany, na to by bylo potřeba opravdu nějaký čas, ale samozřejmě máš i pravdu v tom, že se politizuje sama církev tím, že politizovala i po převratu, že se spolehla na tu lidovou stranu. Já teď nebudu používat ani ten celý název KDU ČSL, který byl do značné míry ukraden KDS, to KDU, tedy Křesťansko-demokratická unie, protože KDS se pokoušela už před listopadem v tom disidentském prostředí a po listopadu vytvořit jakousi alternativu německé CDU. A tady prostě se musím na chvilku zastavit, protože právě to lidovecké hnutí, které bylo tak úzce spojeno s církví a snažilo se na církvi profitovat a po válce zůstalo právě v té karikované podobě, v podobě Národní fronty, zůstalo v těch komunistických vládách, tak naopak po válce se pokusili Němci vytvořit nové hnutí, to je to křesťansko-demokratické jakési hnutí, to znamená, to je, z toho je ta CDU a vznikla v Itálii křesťansko-demokratická strana a i slabší strana ve Francii a vlastně to mělo být takové oddálení se od toho přísně církevního prostředí, to znamená dělat politiku sami za sebe. Kdežto u nás ti lidovci naopak spadli prostě do toho područí té komunistické strany díky Josefu Plojhrovi a dalším, takže vlastně zradili i to původní poslání a zůstali takovou tou stranou, která se vždycky zaštiťuje církví a vlastně na té církvi chce vydělat. Tady je ovšem velká chyba těch představitelů české církve zvláště, kteří se vždycky na tu lidovou stranu spolehli. Já si pamatuju, že jsem se snažil kdysi vykládat kardinálu Vlkovi ještě, že není možné, aby se spoléhal na nějakou straničku, která může v těch nejzářivějších dobách získat maximálně 10%, tak tomu bylo v 90. letech a nebude nikdy moci hájit zájmy církve, ale že to je samozřejmě systémově velmi nesprávné, protože církev se má bavit s kýmkoliv a má ten to luxusní postavení, že by se mohla bavit od masového vraha až po všechny politické strany s kýmkoliv, protože je to hold její poslání a bylo pro mě neúnosné to, že se začala vázat na nějakou politickou stranu. To považuji za velmi nešťastné. Oni se bavili s kýmkoliv, oni se bavili s ODS, oni se bavili s ČSSD, oni se bavili s Hnutím ANO, oni se bavili v podstatě s kýmkoliv, pouze na té politické úrovni samozřejmě. To až později, ty to znáš z té pozdější doby, ale od samého počátku tady byla velmi úzká vazba na KDU ČSL a teď tedy v současné době je tu velká vazba samozřejmě třeba nebo v podobě tedy toho spojenectví původního Dominika Duky z ODS třeba, jako, takže vždycky se akcentovala nějaká politická strana. Mně tohle to velmi vadilo teda. Jo, takže v tom smyslu, ano, dělají ti představitelé církve politiku, takovou tu úzkou stranickou politiku, kterou já opravdu dost nesnáším, protože si myslím, že církev má dělat nějakou sociální politiku v tom velkém, širokém slova smyslu, ano, to je její poslání, ale nemůže dělat stranickou politiku, nemůže se snažit stranit v tom politickém boji, v tom politickém systému nějaké partaje. A to je velké selhání církevních představitelů a svědčí to také o, dejme tomu, malých osobnostech církvi, o jakési personální podvyživnosti. Ta církev prostě utrpěla a často vlastní vinou. Teď se bavím ovšem o hierarchické církvi. Teď se bavím o těch, které ty jsi nazval, nebo ty jsi říkal, že to je ta duchovní část, ono to tak úplně není, protože ono to duchovno je často vlastnější právě těm prostým věřícím a těm dobrým kněžím, kteří často i zápasí s tou církevní hierarchií, která je likviduje, protože nejsou dost političtí a nezastávají dost politické a ideologické postoje, které by se líbily jim. Takže ono tohle to je třeba velmi odlišit, a protože v církvi se třeba říká, že kromě teda té hierarchie existuje mystické tělo církev, tedy mystické tělo Kristovo vlastně, a to je ta skutečná církev, to se takto teologicky odlišuje. No a to jsou právě nakonec ti věřící, kteří myslí svou víru vážně,
vážně a je to celá i řada kněží, kteří nikdy se nedostanou do nějakých vysokých pozic, protože se snaží nakonec tu církev a zvláště v té současné době, kdy se kde je církev velmi rozložena a přímo se rozkládá z Vatikánu, tak to jsou ti, kteří se snaží hájit pozice té, dá se říci, církve toho těla Kristova. Ty jsi právě nadnesl ty Němce a zmínil jsi Křesťansko-demokratickou unii, ne stranu, ale unii. CDU. A s ní se dodává právě kdykoliv, když se informuje právě o této straně v médiích, tak se s ní dodává CDU-CSU, to znamená, to je Bavorská církev, Bavorská křesťansko-demokratická unie. Myslíš, že Bavoři se výrazně odlišují od té celostátní křesťansko-demokratické unie v Německu, že jsou takový jaksi svérázní, nebo ani ne svérázní, mně napadá správné slovo, svébytní, tak svébytní, než zbytek těch německých křesťanů? Určitě německá, nejenom těch křesťanů, to je spíš kulturně politické postavení. Bavorsko je jiné než zbytek Německa. Je chtějí prostě osamostatňovat, že je ano, Freistaat. Oni mají Freistaat a ten Freistaat si vlastně přisvojil třeba i Sasko po jejich vzoru, protože oni byli jakýmsi patronem po převratu v Německu, byli jakýmsi patronem třeba Saska, takže to Sasko se snažilo, jako je to prostě jiný svět zase Sasko, jako z Drážďany v čele. Ale to Bavorsko je opravdu po všech stránkách zemí, která se snaží udržet si jakousi samostatnost a pořád historicky, protože oni, jak si vytvářeli vždycky velmi svébytný státní útvar, takže i historicky se snaží prostě na tohle to navazovat a pořád si tak držet takový určitý odstup od těch centrál, které se za historii sjednocování německy mluvících zemích vytvořily, jakože tedy v nejhorší budou vždycky sami. A z toho vyplývá i to, že si vlastně založili křesťansko-sociální unii, to znamená CSU, a proto pak musela být vytvořena vlastně ta unie CDU-CSU, která doposud trvá, ale jak vidíš, v posledních letech, třeba s migrační vlnou a se spoustou různých lapsů Berlína, tak vidíš, jakože najednou tady se objevují ty staré reminiscence a že se CSU pokouší dělat svoji vlastní politiku a případně jsou tak trochu připraveni i na to, kdyby se náhodou Spolková republika rozkládala, že Bavorsko začne dělat svoji zemskou politiku. Mimochodem Bavorsko, jenom bych poznamenal pro posluchače, aby vědělo, je o něco málo větší než Česká republika, 12 milionů obyvatel, no jsme zhruba srovnatelní parteři, to je myslím zajímavé. To říkám jenom proto, že když se podíváme třeba na kulturně historické zázemí Bavorska a dokonce na genetické zázemí, tak se zjistí, že takové ty nejslovanštější části ve střední Evropě jsou vlastně kromě nás a samozřejmě jižního Polska, které nám je hodně příbuzné, Slovenska a Rakouska, tak je to Bavorsko. To je velmi pozoruhodné. Tak to je jenom tak jaksi na okraji, ale to bychom už udělali velmi složité výlety do historie a to sem nepatří. Ale samozřejmě s tím souvisí v podstatě i ten boj o církev. To znamená, že tyhle ty strany teda se jakoby nesnaží tvářit CDU, CSU a jiná tehdy poválečná křesťansko-demokratická hnutí, jakože jsou jakosi přímo hlásnou troubou církve, ale kdežto ta lidová strana se snaží tak tvářit. Už ani ti rakouští lidovci to nedělají, ale ta naše pořád jakoby na tom parazituje. To je možná dobře a příznačné, symptomatické, že jsme právě zmínili to Bavorsko v souvislosti s tím příbuzenstvím svazkem v rámci českého národa. Vedle toho jižního Polska, Slovenska a Rakouska jsou to i Bavoři právě, kteří jsou nám příbuzensky geneticky velmi blízcí. Ale lidé dnešní lidoveckou stranu, když se tedy vypravíme zpět tedy do Čech, budeme se soustředit právě na tu naší lidoveckou stranu. Tak lidé dnešní lidoveckou reprezentaci vesměs vnímají jako těleso, které je nezbytným ocáskem a jazyčkem na vahách téměř všech polistopadových koalic, které vznikly po vlastně listopadu 1989. Myslíš, že jde o snahu lidoveckých reprezentací od svého času Josefa Luxe, Cyrila Svobody, Miroslava Kalouska, Pavla Bělobrátka, Marka Výborného, snad až na současnou výjimku Mariana Jurečky? Ale to je jenom proto, že dnešní koalici hnutí ANO a ČSSD podpořili komunisté, jinak možná by tam právě se nastrčili, nasunuli právě ti lidovci znovu. Takže jde o snahu stále být za každou cenu u toho, snahu ovlivňovat aspoň to málo, to minimum, těch svých zhruba 8 až 10% plus minus, spíš 8 teď, nebo 7%, než těch 10 v těch 90. letech, jak jsme o tom hovořili, že se lidovcům nikdy příliš do opozice nechtělo, snad jen alibisticky pár měsíců před nějakými volbami, typicky 2006, aby si udělali
marketing, že jako s tou vládou jako nesouhlasí, ale vždycky byli součástí koalice. Je to tou snahou být za každou cenu u toho, anebo to má nějaké hlubší historické kořeny? Je to samozřejmě tou snahou být u toho, ale ty kořeny to hlubší má, protože nám to předvedli po 48. roce a tehdy vlastně byly zlikvidovány všechny strany, kromě Československé strany socialistické, tedy alespoň v České republice, a Československé strany lidové. No a samozřejmě tyto strany byly velmi kontaminovány. Ty byly v podstatě nomenklatuře komunistické strany. Já jsem měl když jakou výbornou brožurku, kde byly ty nomenklatury krásně popsány, takže třeba v nomenklatoře KVKSČ byl okresní tajemník lidové strany a zase UVKSČ všichni ostatní a tak dále. Takže normálně samozřejmě UVKSČ a KVKSČ dosazovali funkcionáři od okresu až nahoru, tak se nedá vůbec o nějaké extra samostatné straně hovořit. Je tady ale pozoruhodný okamžik, někdy po roce 84, kdy už bylo celkem jasné, v polovině 80. letech let začala příprava onoho převratu, de facto na těch nejvyšších patrech, ale potom se to doneslo i níže, ale na to mezinárodním a tak dále se stupovalo, tak o tom můžeme někdy udělat extra pořad. Ale potom v roce 84 je pozoruhodné, že se mnoho lidí vrhlo do lidové strany a často to byly lidé, kteří samozřejmě byli nějakým způsobem zaháčkovaní. Tehdy také přichází Miroslav Kalousek do Československé lidové strany a myslím, že mu byla víra úplně volná, což dal v mnoha pozdějších letech najevo, než se začal tvářit jako katolík. To trvalo mnoho let. A bylo takové ty záblesky byly po roce 2006, kdy vyjádřilo možnost spolupráce i právě s komunisty na základě rýsování nové koalice, tak on se byl schopný a ochotný spojit právě i s KSČM, takže to jenom tak na okraj. Ne, Miroslav je tohle tam naprosto bez zábran, to je, jako já ho znám jako člověka v tomto mimořádně pragmatický. Velmi brutálního, je mu to úplně jedno. A když něco hlásá, něco ideologického, jako teď třeba nějaký Tibet a takové věci, tak je k tomu vždycky nějakým způsobem donucen a dělá to velmi účelově, takže jinak ho to vůbec nezajímá. Takže on potom v té druhé polovině 80. let a spousta dalších lidí tam byla, kteří vlastně v roce 89 se najednou v srpnu 89. roku sejdou v kavárně Savaren na Příkopech a říkali si tehdy 70 doktorů, nebo jak se říkali, ale to je jedno, celá řada z těch lidí, samozřejmě to byla řada z nich spolupracovníků státní bezpečnosti a tak. Tak tyto lidé vlastně začali chystat tu novou půdu v Československé straně lidové. A to jsou tak trošku ty historické kořeny, že ta ČSL byla hodně závislá na lidech tohoto typu, na lidech, na těch starých strukturách, se dá říct se všim všady, kteří jenom se jinak jmenovali, jako to byly takový ti Janové Kasalové a tak dále, kteří přežili úplně všechno, nemohli nikdy řídit, ale vždycky dělal místopředsedu poslanecké sněmovny nebo nějakou takovou funkci, no něco na úrovni Mirky Němcové, kterou také... Zase byl pražský primátor Jan Kasl na druhou stranu. Nebyl jen ne, to byl Kasl. To byl jiný. Ne, Kasal, to je něco jiného, to byla vždycky šedá eminence Československé strany lidové, velmi dobře vycházející třeba s Miroslavem Kalouskem, anebo prakticky s každým. A to byl člověk prostě, který to byl takový aparátčik, který vlastně zůstal až do skonání, že jo, téměř a ve nejrůznějších správních radách se živil, ačkoliv v podstatě moc toho neuměl. To bylo u té lidové strany, tam je problém, že to bylo další takové ohnisko, ze kterého vzešli lidé, kteří potom jako byli velmi vlastně za dobře s každou mocí a to byly ze Žďáru nad Sázavou, ze Žďasu, kde inžír Jan Kasal pracoval a ti zamořili potom hodně tu lidovou stranu a dělali tam takovou tu politiku, která byla samozřejmě pro ně ekonomicky výhodná a ta církev sloužila jako štít a napáchali opravdu spoustu zla. Takže ta lidová strana to má v tomto smyslu, má to v tom svém vínku. Je to strana, která je taková strana malosti hodně v tom vedení. Opravdu tam vždycky šlo především o tu moc a toto je nátěr. A tady já právě vždycky varoval církev, aby prostě se nespojovala, tady teď myslím tu hierarchickou církev, tu církev, kde jsou vybraní nějací biskupové, ti první zvláště byli vybráni po souhlasu státu, tedy po souhlasu toho starého komunistického vedení, kteří potom vlády církvy. No a ti lidé samozřejmě tímto způsobem zatahovali do té nejprimitivnější politiky zbytečně církev a
To je něco, co mi nesmírně vadí. Samozřejmě církev vždy dělala nějakou politiku, ale jak říkám, v těch současných podmínkách, dejme tomu demokratických, v době, kdy teda za těch posledních 200 let se snažila demokracie nějak prosadit s větším či menším úspěchem, tak tady ta církev si měla, někde si to uvědomila více, někde méně, v některých regionech, že není možné, aby se spojovala s jednou nějakou politickou silou, podle toho potom pak vždycky vypadalo. To jsou zajímavé věci, které si nadhodil, právě protože jsme zmínili ten fenomen nebo ten trend Lidovecké strany české být za každou cenu u toho, být za každou cenu členem jakékoliv koalice, vždy se takzvaně dohodnout. To je krédo českých lidovců. Ale ten majstrštyk, ten mistrovský tah na šachovnici, se jim podařilo vítězstvím v rámci projítí takzvaných církevních restitucí, to bychom tu měli zmínit, i když se jim to podařilo protlačit silou jednoho hlasu jakéhosi do sněmovny postrčeného ODS-kového knechta, který si šel do měsíce po schválení tohoto podvodného unikátu církevních restitucí sednout do basy za podvody, přesněji řečeno do vazby, ale podařilo se jim to udělat. Mezi těmi obdarovanými církvemi je dokonce jedna apoštolská církev, která byla zaregistrovaná až v roce 1990 a které dali něco přes miliardu korun v rámci těch církevních restitucí, tak ta opakovaná spolupráce lidovců s jakoukoliv vládou po listopadu se nakonec vydařila. Já ti tak trochu podezřívám lidovce, že právě tohle byl ten hlavní cíl jejich snahy, být vždycky za každou cenu v koalici u toho, aby mohli tam či onde nějak tlačit na ty církevní restituce, až se jim to nakonec podařilo v tom roce 2013. Nemáš taky takový pocit? Hovoříme teď speciálně o českých lidovcích samozřejmě. Ne, bylo, je to jenom jedna z agent. Těch agent mají samozřejmě daleko více a ty agendy vesměs, zvláště v těch 90. letech, a ty jsou rozhodující pro další vývoj této země. To se nedá odestát, 90. léta. Tak oni tehdy byli hodně spojeni se země dělstvím. To bylo... No, Maria Jurečka, ministr zemědělství. To až později, ale jako v tom počátku bylo nemyslitelné, aby chyběli na ministerstvo zemědělství, protože bratři a sestry potom si rozdělovali až po okresy různé pozice na těch zemědělských zprávách. A to mělo veliký vliv při privatizaci a restitucích jiných než církevních. Takže se přidělovali takové ty různé, oni vždycky se tak domlouvali prostě, že jo, v tom či onom okrese, v tom či onom městečku a pivovárek a tamhle prostě bude škrobárnička, že jo, a takovýhle. Jo, takže všichni se tak jako privatizovali ten majeteček prostě a potřebovali být u toho, takže oni byli hodně spojení s šedírstvím v zemědělství. Konec konců Josef Lux, kterého by nejraději vyhlásil za svatého, tak v tom měl jako opravdu hodně prsty a jo, takže to šlo prostě o potopení prostě všech těch jako větších zemědělských celků, kdy dneska vidíme, že naopak se vytváří velké zemědělské celky v Německu a že byli rádi, že vlastně se zlikvidovala zemědělská konkurence. No a to souvisí potom i s přístupovými rozhovory. Tak ta doména byla opravdu zejména zemědělství. Kalousek v tom vybočil, ten šel schánět peníze na ministerstvo obrany, jako náměstek tedy. Ministra obrany, to byla jeho základní role. Oni si rozmístili potom náměstky, ekonomické náměstky, na dva důležité rezorty silové také. To byl rezort ministerstva obrany, teda už, jak už jsem zmínil, a rezort ministerstva vnitra. To byly dva tehdy náměstci, kteří si nahrávali do ruky, až tam šlo tehdy o také samozřejmě o nějaké zakázky, které některé z nich byly popsány, některé čekají stále na svůj popis. A v té době Lidová strana se ale hlavně opírá o ty zemědělské možnosti, protože se tak dají odměnit, se dá odměnit ta jejich velká struktura, protože oni byli mocnou stranou, co se týká členské základny, a jestliže to chtěli udržet a chtěli dát odměny všem možným funkcionářům, tak si museli také sáhnout na něco velmi hmatatelného. Ty církevní restituce, to bylo něco, co jelo pořád jakoby bokem, pořád se snažili domluvat s tou církví, jak to teda provedeme, a to už tedy někdy potom roce 95 restituce jednou lesů a po druhý prostě zase se vrátili těm církevním nemovitým majetkům, diskuze obrovské, protože mezi tím se začala ta města, tedy hlavně ODS, rozkrádat zase ten majetek v intravilánech a tak dále. No a to bych
řekl, že byla úplně ta základní osa a to, ten, ta třešínka na tom dortu potom, až byly ty církevní restituce, které už vypadaly, že nikdy nějak nedopadnou, no a potom tam došlo k velkému propojení těch politických stran a nechci ani domyslet a nechci ani poslouchat ty fámy, co všechno se za to dalo. V každém případě ten, ten další vývoj dává zapravdu kritikům, protože co se týká tady těch, kteří to mysleli s církví dobře dokonce, protože si myslím, že postupně od ty majetky dokonce ta církev přijde, jelikož to zbaští banky. Ta snaha tam vytvořit ten fond, který by pohltil všechny vlastně ty nemovitosti, tak se pak skončí někde v zástavách a tak dále. A ty, ten vývoj samozřejmě už se dá potom velmi snadno předvídat. Takže to je až, ale to už je zase jako jiná kapitola, ale neřekl bych, že to bylo hlavní téma lidovců, ale lidovci samozřejmě, když se chtěli zavděčit, tak neustále mluvili o církevních restitucích. Oni měli pár takových veřejných témat a to byla taková povinnost, protože chtěli, aby se za ně zaručila církev a aby někteří kazatelé potom z kazatelny hlásili, že věřící mají volit tu správnou stranu a jedinou, jo, která se vezme za církev. To je ale zajímavé, jak si nadnesl právě tu myšlenku, že ta strana v rámci KDU ČSL, v rámci českých lidovců, tak se většinou každá strana nasaje na ten rezort, který má tendenci rozkrádat, jak si jo, jedna strana, jedna mafie dělá finance, to znamená LTO a tak dále, třeba v 90. pan Kočárník, že jo, Klaka, jeho náměstek a tak dále, všichni si pamatujeme. Potom samozřejmě jsou i další věci, co dělá sociální demokracie a tak dále. Prostě každá politická strana nebo hnutí se nasaje na rezort, který má intuici nebo má tendenci jak si rozkrádat. A nemá právě kromě zemědělství nebo vedle zemědělství KDU ČSL co dělat právě i s těmi financemi pod zastřešením Miroslava Kalouska, který v podstatě figuroval co by ministr financí už od dob vlády Vladimíra Špidla, potom od roku 2006, respektive 2007 Mirka Topolánka, potom Petra Nečase od roku 2010. V podstatě celou tu dobu, ať se vystřídali tyto všechny vlády, tak vždycky na tom ministerstvu financí figuroval Miroslav Kalousek. Čím myslíš, že to je, že si vyloboval takto zabetonovanou pozici na tom rezortu? Všechny politické potom už nebyl, pak to bylo TOP 09, pardon. Všechny politické strany usilují o ministerstvo financí. Kdybych to zjednodušil, tak co potřebuje stát? Stát potřebuje dobrou vnitřní správu, takže je mimořádně důležité ministerstvo vnitra, které se vždy stotožňuje s policií, což je neuvěřitelná chyba, hloupost a tupost lidí, kteří tomu ještě tleskají. Ministerstvo vnitra je především státní správa 6000 obcí. To je jedna věc. Pak potřebuje samozřejmě nějakou dělat zahraniční politiku, aby obstál v těch složitých geopolitických poměrech, ve kterých se nacházíme, a potřebuje samozřejmě i nějakou vnější bezpečnost, kterou jsme si téměř rozložili. No a samozřejmě to všech tomu všemu kraluje vždycky ministerstvo financí. Pak jsou ostatní rezorty, ale já vždycky schválně všechny peníze rozděluje ministerstvo financí, jaký svatý grál v podstatě. Tak a tam se všichni snaží, já řeknu jiný příklad dostat. Jo. Já řeknu jiný příklad. Tady myslím, velmi ilustrativní. Když Američané v podstatě dobili Kyjev po Majdanu, tak co první udělali, tak svoji zaměstnanky z velvyslanectví amerického prostě dosadili do místa ministryně financí, což je neuvěřitelné, že někdo na něco takového může přijít, jako cizí státní občanka, ona byla teda původně Ukrajinka, ale samozřejmě Američanka. A tak se stala hned ministryní financí. No proč? Protože vědí samozřejmě, že to nejdůležitější je podívat se do účetních knih. Ano. Podívat se, jak to ten stát vlastně má, co by se dalo kde ukrást, co by se dalo kde vytunulovat, co by se dalo kde za babku koupit, kde by se dala zlikvidovat konkurence, no a máš ten stát v ruce vlastně. Takže samozřejmě ta státní kasa je klíčová, proto já vždycky schválně vyjmenuji jenom těch pár rezortů a říkám, a to ostatní je důležité, ale o něco méně, a tomu všemu samozřejmě kraluje vždycky ta kasička. Takže všichni se tam snažili vždycky vystřelit si nějakého svého náměstka, někoho tam dostat alespoň na odbor ministerstva financí. Aby tam byl pořád někdo, aby to bylo v rámci té třeba i nepsané koaliční dohody, že se nějak všichni vyrovnávají a že se nějak vždycky šábnou. Proto já se vždycky směju, když všichni tak mudrují o těch koaličních dohodách na základě takových těch zveřejněných textů a člověk ví, že naopak v nejhlubším sklepě seděli páni předsedové a bavili se třeba o tom, kdo bude mít jaký podíl z ČEZu, jako třeba a tak dále. Jo? A to bylo důležitější než co jiného. Jo? Nebo kdo si sáhne ještě na zbytek nějaké privatizace. Jo? Tak to je důležité. Tak hyeny, který se perou o kost v podstatě, jo? To nic jiného není. Ano, samozřejmě. To je podstatné.
podstata toho vládnutí. Všechno ostatní jsou takové trošku řeči, které jsou tak načehrané prostě jako v těch mainstreamových médiích. Květnatý fráze. Tak, a všichni si tak nad tím lámou hlavu a analyzují v těch pražských kavárnách a pak vypouštějí sami nějaké svoje nesmyslné prázdné věty. Bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií Stanislav Novotný je hostem u nás na Svobodném vysílači. My si zahrajeme písničku a potom budeme pokračovat dál. Příjemný večer. Naším hostem u nás na Svobodném vysílači zůstává stále bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií Stanislav Novotný, se kterým si povídáme o úloze církve v naší historii i současnosti. Když zhodnotíme lidovce, české lidovce, kteří byli součástí socialistické Národní fronty, zároveň ale knězi byli potlačovanou sortou obyvatel bývalém Československu. Z kostelů se mnohde vytvářely sklady zbraní pro místní milice, kostely a náboženské stavby chátraly. Člověk by mohl tak trochu sklouznout do té roviny církev, tak trochu litovat. Ale co ta politická spolupráce s Národní frontou, jak to jde dohromady? Máme je litovat, že je ten zlý socialismus utlačoval, když byli na druhou stranu jeho součástí Národní fronty, jak si vlastně nadnesl ty krajské organizace, výbory, kde byly dosazovaní právě někteří hodnostáři církve až nahoru vlastně v rámci té hierarchie ještě před listopadem. Jak to vlastně jde dohromady pořád? Protože tady se vytváří taková propaganda, chudák církev byla potlačovaná, utlačovaná, zlý socialismus jí neměl rád, ale ono to tak úplně nebylo. Ne, ta církev byla opravdu utlačovaná, ale ty mluvíš o lidovcích. Lidovci jsou úplně co jiného. Lidovci byli zvláště ve svých špičkách svým způsobem privilegovaná kasta. To je ale úplně co jiného. To je prostě křesťané přece. Já no, jsou to dohromady. Jsou to křesťané a někteří se tváří, že jsou křesťané. Je to samozřejmě vnitřní stav, jestli věříš nebo nevěříš, takže celé řadě lidí to můžeš věřit a nemusíš, ale prostě to byla politická strana, nic víc, nebyla to vlastně ani svébytná politická strana, byla vlastně součástí celého toho teátru tehdy a hraní si na demokracii, ale samozřejmě o žádnou demokracii tady nešlo, šlo o to jenom vytvářet svým způsobem navenek zdání, že tady je více politických stran, byť ty kandidátky vždycky připravila komunistická strana. Já si vzpomínám na jednoho pražského kriminalistu, který byl samozřejmě ve straně, že jo, všechno, a on mi vyprávěl, který kontroloval volby a že najednou zděšeně se podíval na tu kandidátku a říká tomu svýmu druhýmu soudruhovi, říká, prosím tě, co tady dělá tenhle ten, to je nějaký tady lidovec nebo co? A říká, to je v pořádku, ten je náš. Jo, takže to vůbec nesměšujeme církev a zvláště teda ne ty poctivé kněží, nesměšujeme vůbec s politickou stranou, prostě to s tím nemá nic společného. Byť samozřejmě i tehdy tady byly nějaké interakce a já nevím, organizovali lidovci nějaké takové poutě, že jo, které jednice nestály, snažili se tvářit, jak jsou strašně v odboji, samozřejmě nebyli. Zase ti, kteří byli v odboji, tak ty z té strany vyházeli, nebo některé zavřeli a odpykali si velmi tvrdé tresty. Takže to prosím rozlišujeme, církev je opravdu něco jiného. A samozřejmě, jak ještě říkám, je to složité v tom, že samozřejmě jedna věc je církev ve svých oficiálních strukturách, jako bylo třeba Pacem Interis, kde se vytvořila organizace, která měla být jít jako naproti státu, takže potom samozřejmě ta zase část církve, která byla svým způsobem, buď tedy se snažila poctivě, ty kněží, kteří se snažili poctivě dělat, vykonávat svoje duchovní povolání, nebo ti, kteří byli vlastně na, dejme tomu, na nějakých, dejme tomu, pozicích v té církvi podzemní, která byla sice také hodně prorostlá, spolupracovníka, byla tam obrovská spousta poctivých lidí, tak to je také církev samozřejmě, to je všechno církev. Jo, jako, jak říkám, jak ta církev duchovnější, za kterou to je ta část, prostě, kde ti lidé opravdu myslí svou víru vážně, tak ta církev méně duchovní, která třeba dělá nějakou politiku. Ale za toho bývalého režimu to opravdu bylo tak, že byla zatlačena do ústraní, to je bez diskuze, a byli pak někteří, kteří byli i v té církvi, tedy myslím v té hierarchii, byli protěžováni, protože naplnili politiku strany a nějak se nespěčovali. Takže lidovci, to je úplně jiná věc. To je úplně jiná kapitola. To není takový ten homogenní organismus, který v podstatě vystupuje jednotným univerzálním hlasem, ale je tady prostě mnoho proudů, které postupují úplně každý jinak.
Ale my jsme tady zmínili těsné vazby nejenom třeba Pavla Bělobrádka, ale i mnoho dalších vrcholových členů lidovecké strany na čelní představitele sudetu německého Landsmannschaftu, který soustředěně a neúnavně útočí na Benešovy dekrety, které formují a drží v podstatě teritoriální integritu, nebo řekněme územní soudržnost, aby se vyjadřovali česky. Majetkové vypořádání těch, z nich se většina hlásila k Henleinově straně, respektive k Hitlerovi, a kteří byli díky příklonu k nacismu poražení. A tak za to nesli samozřejmě takový trest za obsazení třetinu českého území. Proč myslíš, že současná lidovecká reprezentace tak úzce tíhne k takovým kruhům? Je to podmíněné nějakými historickými souvislostmi Ackermanngemeinde, Seligergemeinde, protože to se nejedná jenom o v podstatě lidoveckou stranu, sociální demokraty, ODS, víme, předseda Petr Fiala, jak si objímal se šlechtici s Habsburgem a Bernem Posotem ještě v 90. roce, takový mladý nadějný kádr, vozili po celé České republice, ukazoval jim, jakým způsobem by to mohlo fungovat v rámci nějaké větší soudržnosti a spolupráce takzvané, protože nikdo tady neměl tušení, o co v podstatě všechno šlo těm sudetským Němcům. To znamená, proč to tak je v rámci těch historických kořenů a souvislostí tíhnutí speciálně tedy křesťanské strany lidovecké české k těm sudetským Němcům? Víš, na tom počátku samozřejmě to byly často velmi dobré úmysly, protože ti lidé se chtěli komunikovat a pocházeli z tohoto území, 3 miliony lidí, jak se bylo vysídleno z Československa. No a pochopitelně logické, že v té době, v tom, kdy se zlomila teda ta, nebo prorazila ta železná opona, tak všichni chtěli komunikovat se Západem. Sudetští Němci byla jedna z významných entit, protože projevovali mimořádnou zájem, mimořádný zájem o Českou republiku a zpočátku to bylo opravdu spousta hezkých... Bylo nezištné už od začátku? Zpočátku to bylo spousta hezkých řečí a to znamená, že, jako, že obnoví... Česko-německá deklarace potom 97. Ano, že obnoví hřbitovy a to se opravdu dělo, že budou financovat celou řadu projektů, ať už církevních, anebo některých politických, některých kulturních a tak dále. Takže tam nebyly tam žádné zvláštní závazky. Jenomže ona se postupně ta situace vypointala. V tom, jako jak se říkal Ackermanngemeinde, to je vlastně organizace z toho všechno nejumírněnější, občas tvrdí, že není součástí dokonce Landsmannschaftu. Já si myslím, že je, že tam jako také velké nejasno. Ale v tom Landsmannschaftu samotném, který teda združuje ty takzvané krajanské organizace, je 140 organizací. A ty jsou velmi různé a ty jsi tady zmínil třeba dvě, ale na tom druhém, na té druhé straně ta krajní je například Witikobund. Tady je velmi ostrý, ten jako to byl ty byli od počátku velmi revanšističtí a nikdo s nimi až zas tak zpočátku nechtěl vůbec nic mít, proto jsem byl překvapen, když později jsem zjistil, že například Daniel Herman a další se chtějí holportovat právě s Witikobundem nebo dokonce byl na Iberit, což je ještě zajímavější. Ta kombinace je mimořádně zajímavá. Ale to zase jako je na další rozklad. Takže těch 140 organizací to je takhle a dejme tomu, že z toho nejumírněnější vlastně velmi katolická církevní je Ackermanngemeinde. To jsou němečtí katolíci, nebo sudeto němečtí katolíci, kteří tady bydleli a říkali, ne, my nic nechceme, žádný revanš, jako my nechceme žádné restituce, nic a tak dále. No ale ta situace se postupně vyvíjela, když se spousta lidí nějak zavázala i do nějakých projektů, no tak se samozřejmě potom cítí a samozřejmě byli nějakým způsobem často i přímo placeni, tak se začali cítit zavázáni, no a samozřejmě, když začali stupňovat nějaké požadavky, nebo respektive se chtěla najednou účast třeba našich ministrů na sudetoněmeckých srazech, tak najednou tam přijeli tam vytipovaní odleva doprava poslanci, senátoři, no a tady začíná někde ten zlom, tady začíná ten problém, jo, protože ono to je docela promyšlená věc, ono ty třeba německé neziskovky, které tady pracovaly na našem území, nejenom ty sudetoněmecké, tak nejprve hovořili neustále o podpoře demokracie, jako na projekty, které by vlastně zajistili, opravdu jsme se... Ty štiftungy a tak dále, jo. Všechny ty štiftungy, jo, protože tam je to, já nevím, jestli to znáš, ten systém, že jo, tam má každá politická strana má svůj štiftung, že jo, prostě to znamená, že má svoji nadaci, to je ze zákona, z ústavy, jako jo, v tom Německu, jako. No a tam vlastně potom jako razí jednu politiku SPD,
podporují politiku CDU a tak dále, nebo CSU má také svoji vlastní nadaci a další strany FDP a tak dále. No a ty prostě podle svého zaměření samozřejmě v České republice začaly působit a získaly partnerské organizace. Potud by to ještě bylo, myslím, jako v pořádku, až jako najednou začaly stupňovat právě ty požadavky. Najednou prostě vždycky z toho vykouklo něco, vy musíte a tak dále. Evropská unie. Jo, a celá řada prostě projektů, které se týkaly Evropské unie. Jiní zase, a to jsou třeba ty sudetoněmecké organizace, najednou se z nich začínají ozývat hlasy, že se vlastně musíme nějak i majetkově vyrovnat. Ale neřekl bych, že to je ještě teď úplně oficiální politika. Byť jaksi Seehofer už jako ministr spolkový toto razí. Takže to už to vlastně jako je velmi podezřelé. A samozřejmě takové to normální, tak pojďme si podat ruku a řekněme si, co bylo, bylo, že jo. Tak to je, myslím, docela v pořádku, ale najednou se to vlastně celé obrací. A s tou rétorikou je tady snaha vlastně v podstatě nacisty vylíčit jako jakési gentlemany, jako ty, kteří nás chránili před tím bolševickým nebezpečím. Najednou máme zapomenout na historii. A to je ten veliký průšvih, že najednou ty lidi neumějí už říct ne, protože zase mají něco slíbeno a zase jsou nějakým způsobem dále placeni a tak dále. A vznikají nové a nové neziskovky pro jistotu, kdyby ti staří pardálové selhali. Jo, to vidíme na panu Čižinském třeba z Prahy, který Vitikobud přímo ubytoval na Šumavě ve svém domku. Takže přímo tedy odbočku už tady jako těch nejtvrdších Pavel Čižinský. To byl nebo přímo Jan, ale jeho bratr. No, jasně, ale on dělají všechno společně od té doby, co založili kdysi antikomplex, kdy jezdili po středních školách, po gymnáziích a vykládali studentům, jaksi, že to bylo všechno jinak za druhé světové války a po druhé světové. To byl ten Česko-německý fond budoucnosti, nebylo to ono? Právě? Ne, Česko-německý fond budoucnosti jim třeba dával peníze. Jako Česko-německý fond budoucnosti vznikl na základě vlastně té deklarace česko-německé, tak vznikl fond budoucnosti, takže tam se obsadili různí lidé. Část jako jich byla vlastně i z toho studentoněmeckého Landsmannschaftu a pak tam byla řada i českých různých představitelů. No a ten fond budoucnosti potom rozděloval na různé projekty česko-německého přátelství, by se dalo říct, jako jo, něco jako kdysi prostě bylo já nevím, SČSP, Svaz Československo-sovětského přátelství, takže že teď jako se to teda taky takhle napraví. Dokud by to byla jenom kulturní spolupráce, bylo by to v pořádku, ale najednou samozřejmě z toho vykoukl ten čert, že jo, a už se tlačí na pilu. Jo? A vidíš, že nejprve tady se objednávají různí Pavlové Novotní a tak dále, že jo, kteří tady najednou obhajují SSáky, mění se, přepisuje se historie, najednou se ahistoricky hodnotí tedy z dnešního pohledu, dnešního ideologického pohledu, z dnešní ideologické potřeby se najednou hodnotí působení Koněva a tak dále. Ta pomníková válka je vlastně výrazem toho, co se děje ve skutečnosti, co se děje v tom zákulisí, to znamená, je tu snaha na to území proniknout teď i majetkově a definitivně v podstatě podříznout naší státnost. Do jaké míry myslíš, že je Ackermann-Gemeinde spolupracující nebo spolčená, možná bychom mohli říct, možná takové sice emotivnější slovo, ale vystihuje víc ten charakter, spolčená s Českou křesťanskou akademií Tomáše Halíka. Protože oni v podstatě sídlí ve stejné budově, mají tam zapsaný spolek, anebo tu společnost, organizace, ve které sídlí a kterou provozují, a to je ve stejné budově. Teď tu adresu si nevybavím, Amouský klášter. Tak já to velmi dobře znám. Amouský klášter, ano. Velmi dobře, jako samozřejmě Českou křesťanskou akademii velmi dobře znám, ale jako velmi úzce, ale jak říkám, od toho počátku, proto i vím, jak ty věci vznikaly. Na tom počátku to bylo opravdu skutečně ta spolupráce v tomto případě duchovní rovině, v té církevní, protože Ackermann-Gemeinde je, vlastně se dá říct, jako, jak jsi se bavil předtím, jak jsme se bavili o té církvi, tak to je, dejme tomu, nejcírkevnější organizace, jo? Jako kde se dá, dokud ještě byla vedená paterem Antonem Otem, původem z Jeseníku, tak dejme tomu, že akcentoval opravdu duchovní stránku, ne to politické, ale no, opravdu daleko víc tu duchovní stránku, ale samozřejmě v poslední době se to na to stále více lepí, ale neřekl bych, že Ackermann-Gemeinde v tom dneska hraje prim, protože teď se objevili daleko jiní hráči a to je ten problém. Jo? Jak říkám, jestli už tady sídlí Vitikobund, tak to jsme v plně jako nové situaci. Do jaké míry myslíš, že má, protože my jsme se tady bavili o vazbách českých reprezentací lidovecké strany České církve na Ackermann-Gemeinde, na německé křesťany, německou církev. Do jaké míry myslíš, že má česká církev úzkou vazbu na Vatikán? Protože třeba Dominik Duka, který podle mě reprezentuje tu
čestnou ryzí část církve, která se snaží alespoň tam, kde může, nepodřizovat se vatikánské agendě, zejména co se týče uprchlické krize, migrace, vytvářením obětí z uprchlíků, líbat jim nohy, otvírat jim náruč jako prozbloudilé ovečky boží, kterým ukážeme cestu, protože mnohdy se to Vatikán ani nesnaží demaskovat a prostě tu islámskou ideologii vyzdvihuje, možná ještě dokonce předřazuje na tu křesťanskou víru. Každý má přece právo na svou víru, ano, ale kde to jsme, aby církev nadřazovala odlišnou víru před tou křesťanskou, jen proto, aby byly takzvaně konformní s tím establishmentem, s tou moderní dobou a tolerantní nebo přetolerantnělí. Ale po jinověrcích onu bezbřehou tolerantnost rozhodně nevyžadují. Takže má česká církev úzkou vazbu na Vatikán, nebo Dominik Duka určuje v tom rozsahu, ve kterém může, ve kterém je mu to umožněno, jinou politiku než oficiální, řekněme, vatikánskou doktrínu? Česká církev, stejně jako jakákoliv jiná katolická církev, upozorňuji, to se netýká protestantů, tak česká církev musí mít vazbu vždy na Vatikán, protože ta katolická církev je budována ve třech podlažích, to znamená, že jsou kněží a jsou jejich farnosti, pak jsou biskupové a jejich diecéze a pak je hned papež. Ten papež se svým aparátem jmenuje biskupy. Takže vždy je tady úzká závislost na Vatikánu, nelze to jinak, protože proto je to katolická, tedy obecná církev a proto si vybudovala v rámci teda toho římského ritu a římských tradic a jaksi i tedy držených dogmat, tak si vybudovala tuto strukturu. Takže dost dobře nemůže být nezávislá na Vatikánu. Spíš, když se někdo snaží chovat se nezávisle, tak se pokouší různými eufemizmy, různými zjemnělostmi, jaksi se malinko tedy odtáhnout o to, co ten šílený papež, který teď stojí v čele katolické církve, provádí. Jo, nebo respektive to není jenom on, samozřejmě to je celá řada lidí, kteří stojí za ním. Takže se to Dominikovi Dukovi daří třeba tohle naplňovat právě, protože si myslím, že ta jeho prohlášení v podstatě i v rámci toho, že podal žalobu na ten spolek v Brně s tou nahou muslimkou, která si strká vlajku do vagíny a tak dále, tak v podstatě on jako jediný podal na ně trestní oznámení, i když to samozřejmě nedopadlo. Oni ho samozřejmě potom napráskali za odměnu na revanš potom papežovi, že neplní tu agendu nebo že se nějakým způsobem odchyluje od té předem nalinkované agendy, kterou má naplňovat. Myslíš, že se mu to daří? Myslím si, že se z části snaží vymezit, verbálně se vymezit, občas udělá i nějaké gesto tohoto typu, ale samozřejmě se úplně z těch věcí vymanit nemůže. Je to také dáno tím, že Dominik Duka už končí ve své roli, přijde někdo jiný, možná, že se mu podaří, protože teď už je to na papežovi, protože on každý biskup musí 75 podat abdikaci a pak už je jenom na papeži, prostě kdy tu abdikaci přijme, tak zatím ji nepřijal. Zdá se, že se počítá s rokem 22, nevíme, uvidíme. No a samozřejmě se čeká na nějakou nástupce. A kdyby zase Dominik Duka příliš vybočil, tak se samozřejmě urychlí to nastoupení toho nového biskupa. Takže v tom je trochu ten problém, ale snaží se Dominik Duka se v tomto smyslu snaží se trošku vymezit. Není to jenom on, je to celá řada biskupů po Evropě a nejenom po Evropě. Bouří se afričtí biskupové někteří. To je velmi zajímavé a velmi důležité. Důležité, protože říkají, tak vy jste tady se sem k nám bloudili jako misionáři, zavedli jste se nějakou víru, jste přinesli a teď ji sami zrazujete sami své evropské hodnoty třeba. Takže moc lidí o tomhle tom neví, protože se tomu nedává mediální pozornost, protože se to nehodí, ale jako podivu se bouří právě tyto země, Afrika, Amerika, Jižní a tak dále. On tu pochází v podstatě, že? On odsud pochází z Argentiny, no. Pochází z Argentiny, ještě otázka, proč byl vybrán, protože se zdá, že jako to byl nějaký úplně jiný důvod, že tady to můžeme se jenom dohadovat, nakolik měl máslo na hlavě a proto je potom lehko ovladatelný. V každém případě je to papež, který mám pocit, že se může dostat také do role Jana 23. kdysi z 15. století, to je ten, který vlastně organizoval koncil v Kostnici neblahý. To byl člověk, který byl potom vymazán z církevní historie, Jan 23.
svátý, takže to se mu stalo, to jméno se nesmělo nikdy opakovat. A až potom Jan 23., který svolal druhý vatikánský koncil z 50. let, tak si směl dát tu číslovku. Takže vždycky si říkám, jako jestli se nestane Františkovi to též. Ta distance od toho Vatikánu je pro hierarchii velmi problematická, ale je pravda, že dole to často vře a celá řada právě těch poctivých kněží neví, co má dělat, protože pochopitelně jsou v té hierarchii, jak jsem říkal, trojstupňové, takže musí poslouchat, protože slíbili poslušnost, ale zároveň už začínají tu poslušnost často vypovídat. Uvidíme, jak se bude ta situace dále vyvíjet, ale musím říct si, že i ve Francii se objevují tyto tendence silně, takže i v Itálii, tak uvidíme, jak se bude situace dále vyvíjet. Zdá se, že ještě pořád řada lidí i v té hierarchii, kteří nechtějí se smířit s tím, co papež provádí vlastní víře, vlastní církvi. Ano. Jednou právě z těch zemí, která vyjadřuje velmi silně onu neposlušnost a nepoddajnost Vatikánu, je katolická církev v Polsku. A tomu bychom se věnovali ještě před písničkou. Zajímavé třeba bylo, já to možná vykreslím na pozadí jednoho incidentu, protože všichni známe síť Rádia Maria. Dřív jsme to ladili všichni na středních vlnách, ještě když jsme poslouchali všichni střední vlny, že když nebyl internet tak častý, tak jsme to ladili na středních vlnách nebo na krátkých vlnách. Rádio Maria má vysílání v mnoha světových jazycích. Každý trochu významnější světový jazyk má své vysílání v této síti Rádia Maria, která šíří křesťanské vysílání do celého světa. Ale ačkoliv se Karol Wojtyla, neboli papež Jan Pavel II., narodil v Polsku, tak polská divize Rádia Maria byla zrušena, respektive výjimutá ze stránek celosvětové sítě Rádia Maria a Poláci vysílají na vlastní pěst, protože prý nedodržovali základní principy a agendu Vatikánu ve svém vysílání. Tu víru pojímali dost odlišně, což se promítalo a kopírovalo do toho vysílání. A Vatikán nakonec ve finále vyhodnotil, že nechce, aby polská divize Rádia Maria zůstala v té celosvětové síti, této stanice. To je docela zajímavý paradox. Myslíš, že Poláci jsou nějakými odlišnými křesťany, protože naopak Poláci i ve světle nedávných voleb ukazují, že se nepodmaní té uprchlické mánii a vzývání modle migrace, klaním se kultu migrace, jako v západní Evropě Poláci vzdorují, ukazují, že si to budou dělat po svém, že nenechají žádnou Evropskou unii, žádnou věru Jourovou, aby jim do suverénních polských věcí kecala. Až tedy na tu silnou americkou stopu, že jo, které se část Poláků až militantně hlásí, ale to teď nebudeme řešit. Odráží se to, myslíš, i v té víře? Mají Poláci v sobě něco, díky čemu je ta unie nezlomí a v podstatě ani ten Vatikán, což jsme viděli právě na té síti Radia Maria například? V Polsku je situace velmi odlišná od naší historicky, protože Poláci se s církví stotožňují, tak trochu je to součást vlastně jejich občanství, s církví katolickou. Polsko je, dá se říct, do určité míry nejkatoličtější země Evropy, nebo jedna z nejkatoličtějších zemí Evropy, a to proto, že v době, kdy bylo Polsko rozděleno, kdy došlo k dělení Polska, Polsko zaniklo před více než 200 let, tak církev se vzala za národní zájmy Poláků. A činila tam tak například i potom za války v době komunismu, vždycky stála na straně lidí daleko větší míře, než samozřejmě se to stalo třeba u nás právě po konci 30. války, nebo respektive po Bílé hoře, tak kde naopak splynula ta církev až příliš naopak s rakouskou mocí, tak v Polsku to bylo jinak. V Polsku vlastně ta církev tak trochu byla vždycky v odboji, proto Poláci církev vždycky milovali. V poslední době tam je už spousta disonancí tedy mezi obyvateli, ale nicméně tohle je pořád silné a ta církev vždycky se snaží jako přispěchat na pomoc v době, kdy si myslí, že je ohrožen národ. A ta základna je velmi široká, takže to je pravda, to co říkáš, ano. I to, že vlastně vyřadili třeba Rádio Maria, vyřadili ze sítě, tak to je samozřejmě dáno jako tou odborností, jako tím konzervativismem, jako který vlastně se teď v církvi nenosí. Ono to souvisí třeba
s Lefébrismem. Biskup Lefébro to byl ten, který vlastně se postavil také na obranu tradičních katolických hodnot. A to je to samé vlastně v Polsku, to Rádio Maria. A to je dneska vlastně to hnutí, které stojí, dá se říct, v opozici vůči vatikánské politice. Zdaleka to tak není v celém tom polském duchovním světě, jsou tam opět nejrůznější proudy, někdy zůstává rozum stát, ale nicméně je stále více vidět, že si uvědomují, že teď je třeba opět stavět na nějaké soudržnosti, takže spíš se dá říct, že mírně ta většinová církev inklinuje k tomu hájit i národní zájmy. Bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií Stanislav Novotný je hostem u nás na Svobodném vysílači. Zahrajeme si písničku a potom se podíváme třeba i na ony proslavené krysí stezky, kterými církev pomáhala utéct nacistickým pohlavárům do zemí Jižní Ameriky, kterou jsme zmínili. Velmi zajímavé kapitoly. Zůstaňte s námi, dozvíte se více po písničce. Bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií Stanislav Novotný zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Písnička je za námi, od mikrofonu vás zdraví Vítek. My se bavíme o úloze církve v současnosti i v historii nebo na kontextu historických souvislostí. My jsme tu zmínili stopu české lidovecké reprezentace, která má úzkou vazbu k sudeckým Němcům, kteří vystupovali velmi ostře proti českým zájmům, kteří ve spolupráci s Hitlerem oloupili Česko o třetinu našeho území, a k těm čeští lidovci inklinují velmi úzce. Ale nejsou to pouze politici, ale i ta duchovní křídla prelátů, kteří navštěvují každoroční sjezdy sudeckých Němců dávno v Augsburgu a tak dále. Takže tady můžeme mluvit nejenom o tom zaprodaném, skorumpovaném politickém křídle církve, ale i o samotné duchovní kastě církevních hodnostářů. Ale podívejme se právě na konec druhé světové války, kdy se měl vatikánský papež Pius XII. Ne přímo podílet, ale vědomě tolerovat, taky trošku malinko rozdíl, k tomu se možná vyjádříš, realizaci takzvaných krysích stezek, kudy měli prominentní němečtí pohlaváři nacisté unikat před dopadením a souzením válečných zločinců v tribunálu v Hágu, v tribunálu v Norimberku, do Latinské Ameriky utíkali. Existují o této nechvalné epizodě vatikánské katolické církve nějaké nezvratné skutečnosti, které by to dokazovaly, tohle konkrétní napomáhání Vatikánu utéct nacistům do Jižní Ameriky? No tak samozřejmě, že těch konkrétních důkazů je hodně, opravdu napomáhali, ale zdaleka ne zase všichni. Ono to, ta církev je tak veliká, že nedá se všechno svádět jenom na to, že pomáhali utíct nacistům, když zapomeneme i na to, kolik jich bylo popraveno a v odboji, to třeba zdůrazňuje právě to Rádio Maria, o kterém jsme hovořili, kolik jich skončilo v Osvětimi a tak dále, aby se tedy netvrdilo, že jenom nějaká část společnosti měla problém s nacismem a církev ne. Naopak, byla celá řada velmi poctivých kněží, kteří zase ten nacismus odskákali. Takže samozřejmě ty krysí stezky byly, jak je známo, vždycky církevní pohláváři inklinují k politické moci. Neváží si toho, že se snažil svatý Augustín už v 5. století rozdělit, jasně, když se mu to z části velmi povedlo, že jo, ale nakonec prostě v různých peripetích dějiných ta církev v tomto smyslu vždycky, nebo hierarchové v tom smyslu, vždycky, abych neříkal církev, hierarchové církevní v tomto selhávali a spojovali si úzce s často s velmi darebnou politikou, a takže část z nich samozřejmě fandila nacistům, dohadovali se, byli pod vlivem nacistické moci, zdaleka nejenom v Německu, ale i v Itálii, takže samozřejmě krysí stezky existovaly a byli to jedni z organizátorů záchrany těch nacistů, no ale kdo tehdy vlastně z těch mocných ze západu to nedělal. Spojené státy se vším všady. Konec konců celá ta milionová armáda, která skončila v zajetí s Spojených států, tak se stala, nebo jejich důstojníci se stali základem dokonce Bundeswehru, tak ani nemuseli nikam utíkat po válce. takže ano, tak to bylo, ale říkám, jako upozorňuji na to, že bych nerad, aby se svezlo jenom, jako těch jsou o tom tlusté knihy napsané, že bych nechtěl všechno svádět jenom na církev, naopak se často někteří papeži vymezovali ještě po válce, ale nicméně stalo se.
Existoval například biskup Alois Hudal, ano, který organizoval krysí stezky Red Lines, umožňující prominentním nacistům vypařit se z poválečné Evropy a pomohl tak bezpočtu nacistů uniknout spravedlnosti. Jmenujeme třeba nacisty jako například Eduard Rošman, známý jako řezník z Rigi, Franz Stagel, velitel vyhlazovacího tábora Treblinka, osvětímský anděl smrti a Josef Mengele, velitel tábora Sobibor, Gustav Wagner, organizátor deportací židů z Francie a Slovenska, Alois Brunner, dále Harpsturmführer Erik Priebke třeba, zodpovědný za masakr italských partizánů v Římě v roce 1944. A v neposlední řadě také Adolf Eichmann. Všem těmto nacistům pomohl biskup Alois Hudal uprchnout těsně po druhé světové válce z Evropy. Měla katolická církev skutečně tak blízko k nacistické německé třetí říši, protože ten kříž byl neodmyslitelnou součástí válečných tažení Wehrmachtu. Ale zase na druhou stranu Adolf Hitler příliš velkým fandou katolické církve nebyl. Proč tedy část katolické církve zaujala po válce takovýto, řekněme, vstřícný postoj vůči nacistům? A tak protože byli samozřejmě spojeni s nacisty zároveň někteří, typicky Hudal, to je jasné, ten byl snad i dokonce hluboce přesvědčen nacistou, těžko říct, byla to kreatura. Takže tenhle ten rakouský biskup samozřejmě to dělal asi z části z přesvědčení, ale také proto, že nakonec ten nacismus podporovali. To je problém mimochodem celé řady Rakošáků, kteří se snaží vymezit třeba antinacisticky, ale marná sláva, muselo být třeba od pasivního volebního práva odděleno 600 tisíc hned po válce. Tak to je asi, co k tomu mohu říct, prostě ta katolická církev je také součástí společnosti. Já si pamatuju, že když jsem v tom 91. roce začal více zkoumat, nebo 90. více zkoumat třeba naši policii tehdejší, která byla samozřejmě zděděna z toho předlistopadového období, no tak jsem jako člověk postupně vnímá, jak je zrovna takto těleso součástí společnosti a že se stejně jako v církvi, že se tam odráží všechno to, co sebou nese politická moc a kultura, tradice a tak dále. Takže to se samozřejmě nevyhnulo ani církvi, ale ten akcent, kdy jenom se prostě viní ta církev, není dobrý, protože samozřejmě ona měla historicky velmi špatná období, silnější období a vždycky v ní platilo to, že co o sobě říká, jako dneska už se obávám, že je to ztraceno hodně, tak to bylo to semper reformanda, že se je schopna sama reformovat. Takže vždycky, když už byli nejzhůvěřilejší ti vládcové církve v vatikánště, tak se objevilo něco jako svatý František. Že jo? A nejprve oni jako v podstatě nechali světskou mocí vyvraždit všechny albigenské v jižní Francii, když se zbouřili proti tisíce důvodů k tomu měli, takový předchůdci Jacquerie a nebo husitů. No ale když se objevil svatý František krátce na to v Itálii, tak už si říkali, tak s ním se radši dohodneme, že jo? Takže vzniklo úžasné františkánské hnutí, které se snažilo napravit zase církev. Krátce na to zase už třeba františkánští myši se staly ozdobou diplomacie všech panovnických dvorů, takže z žebravého chudého řádu se najednou stali velmi vlivní funkcionáři moci. Tak to chodí a není to samozřejmě jenom věc církve, je to všech možných společenství, organizací, ale je pravda, že církev to dotáhla až potom do té velmi skorumpované podoby v tom 18. století, na konci toho 18. století a pak samozřejmě se často i vylilo s vaničkou i dítě, pochopitelně, že ta její moc byla zlomená, dejme tomu, že skončilo období teokracie, nastává tak období takzvané svobody v tom 19. století, no ale výsledkem po 200 zase letech je, že zase neplatí celá řada morálních zásad vůbec. Takže si dneska podáváme ruku a přitom nevěříme, že to slovo dodržíme. Slovo je velmi důležité, takže než všechny smlouvy dohromady. Všichni ty Alojzové, Hudalové a takový jako těch lidí samozřejmě je ve všech společenstvích spousto. Problém je u církve to, že si vytkla, že bude vlastně tou kriteriální osobou, že vlastně se od ní očekává morálka.
že se od ní očekává, že se také bude nějak chovat. No, samozřejmě církev katolická speciálně to vyřešila třeba tím, že, a to byla doba vlastně toho husitského diskutování, vyřešila to tím, že bez ohledu na to, kdo, jak se chová ten kněz, tak platí například jak si ty jeho úkony. No, samozřejmě to bylo velmi prostě třeba trnem v oku husitu a naprosto jim rozumím, že prostě nechtěli, aby úplný zločinec třeba jak si se pastoračně o ně staral. Chápu, chápu. K tomu husitství to je velmi zajímavá kapitola právě té círky, k tomu se potom také určitě dostaneme. Doufejme, že na to ještě zbyde čas. Ty jsi právě zmínil to, že třeba u té policie, že ty odrazy zrcadla v té policii se potom promítají z té společenské atmosféry nebo klimatu, který právě prostupuje tou společností a to se potom promítá i do těch jednotlivých pater, ať církve, ať policie, ať mnoha dalších odvětvých států. Když zůstaneme ještě u té druhé světové války a u jeho konce, tak je známý třeba mimo jiné dopis, ve kterém právě zmíněný biskup Alois Hudal v roce 1948 požádal argentinského diktátora, když jsme mluvili o té Argentině, odkud pochází. Mimochodem to je taky docela zajímavá souvislost, tam v podstatě František II. Pochází z Argentiny a právě Alois Hudal v roce 1948 požádal právě argentinského diktátora Juana Perona o vydání 5000 argentinských víz pro bývalé vojáky nacistické Třetí říše. Po boku biskupa Hudala stál při organizování některých krysích stezek vedle jiných lidí také monsignor Karlo Petranovič, ustašovský válečný zločinec, který uprchl z Chorvatska přes Rakousko do Itálie. Další povedení církevní ptáček, páter Krunoslav Droganovič třeba, chorvatský profesor teologie a pašerák válečných zločinců z Chorvatska se v 50. a 60. letech objevoval na výplatní pásce amerického Pentagonu třeba. Jo. To Chorvatsko a ustašovci otvírá další odpudivou stránku církve, části církve, kterou se zaštiťovali další bojovníci, kteří rozpoutali hotový masakr a jatka v Evropě a jejich stopa do amerického Pentagonu už jenom v podstatě dokresluje obludnost chapadel této církevní mafie, až bych řekl, jo. No tak samozřejmě, ale nesmíme zapomínat na všechny ostatní. Když říkáš, mluvíš o Pentagonu, že? Tak nezapomeň na Aspenský institut. Severní Amerika vlastně dnes k nám posílá Aspenský institut, který, kde v Aspenu se vlastně soustředil, kde jaký nacista po 45. třeba. Jo, to je třeba si prostě říct. Já nevím, kdo se tam právě soustředil, já vím Aspen v rámci té české stopy, kdo tam figuruje vedle Jana Hamáčka a tak dále, ale nevím právě, kdo tam figuroval. Byla to celá řada nacistů, kteří se soustředili v tom městečku v Colorado Mountains v Aspenu, podle toho se Aspenský institut jmenuje, tam bližovali a přednášeli si Schillera a hráli Beethovena a tak a vzpomínali na Německo, no a pak najednou, pak už mají svoje školy, že jo, v New Yorku a tak dále, to je ta škola, kterou nebyla schopná ani Albrightová, která je součástí, tak nebyla schopná absolvovat a přesto dělala potom ministryní zahraničí, ale na to už jsme zvyklí, na to kvalifikace těchto lidí. Takže ten Aspenský institut potom zase nám sem přináší ty úžasné prostě výdobytky jaksi toho nalézání v historii. Že Aspenský institut teď jako vlastně, nebo lidé z něho stojí mimochodem za tou pomníkovou válkou. To znamená, začínají nám tady vysvětlovat, že ten nacismus nebyl tak špatný. Ano. Jo, tak jenom jsem chtěl upozornit, jenom ještě, jako, protože samozřejmě církev nebo církevní lidé spáchali v tomto spisu také spoustu zločinů, ale nicméně, abychom nezapomněli, že to bylo velmi rozsáhlé a že ty státy tomu šly rádi naproti a různé tajné služby tomu šly rádi naproti. Celá řada těch lidí ráda přijímala tehdy nacisty a zvláště nacisty, kteří byli vzdělanější, kteří byli schopni přinášet i nějaké know-how. Tak těch byla celá řada a prostě pracovalo se na tom velmi silně a většinou zakotvili na obou amerických kontinentech. S těmi zmíněnými požehnanými jedinci spolupracovali třeba také monsignor Karl Bayer, římský ředitel katolické organizace Caritas International, při vzpomínkách na organizování těch krysích stezek v nějakém interview, vzpomínám si, že jsem to někde četl v 70. letech, monsignor Bayer prohlásil, že papež nám na toto poskytoval peníze, občas sice jenom po troškách, ale peníze chodily.
Konec citace. Jo. Neposkytuje nám Karl Bayer jedinečné svědectví o tom, že papež Pius XII. Skutečně věděl, na co ty peníze byly vynakládané, na jaké účely. Aby to nebylo příliš nápadné, tak ty peníze poskytoval jenom po troškách, jak praví hlava pomazaná Karl Bayer, ale ty peníze přímo od vatikánského stolce tam prostě byly a papež věděl, na jaké účely byly utrácené. Není to tak právě v rámci i té, řekněme, formální nebo oficiální stránky té podpory krysích stezek? No tak samozřejmě, že papež Pius XII. Je rozporuplná osoba, to je jasné, ale nicméně prostě zároveň stál v určitém odporu vlastně vůči nacismu a k tomu je také celá řada dokumentů. Pravděpodobně prostě se snažil hrát dvojí hru. Totiž nějaké finance kromě jiných donátorů poskytl i Giuseppe Siri, což byl arcibiskup janovský. Mnoho prostředků na krysí stezky přicházely ze Spojených států, konkrétně od American National Catholic Welfare Conference. Historik Michael Fire, jezuitský profesor na Marquette University, tak on tvrdí, že existovala úzká spolupráce Vatikánu, papeže Pia XII. A Giovanni Battisti Montiniho, zástupce státního sekretáře Vatikánu a později Pavla VI. S Dragonovičem a Hudalem, jak jsem je zmínil, o těch jsme hovořili před chvilkou, ale i Hudal ve svých zápiscích vlastně potvrdil, že podle něj byla pomoc nacistickým válečným zločincům podporou spravedlivé věci v boji proti bolševismu, která by se měla očekávat od každého pravého křesťana. Jo, takže vazby na Pentagon, tady řešíme Aspen Institute, vazby na americkou katolickou organizaci, Američané měli také blízko k nacistické ideologii, což se v podstatě dokazuje mezi světovými válkami, že? Ano, já k tomu nemám jako co dodat, to všechno, co říkáš, jako je samozřejmě pravda, ale jak říkám, nesmíme všechny ty věci vytrhávat z kontextu. Ano, ten Západ prostě masivně chtěl použít jakéhokoliv prostředku v boji proti bolševismu, který do určité míry zase také hrozbou byl. Ne, že by nebyl, ale samozřejmě není možné vyhánět, já nevím, ďábla Belzebubem. Pojďme trošku poodstoupit od té druhé světové války, to myslím, že jsme probrali dostala dost i detailně. Když se ale podíváme hodně hluboko do historie na dvě klíčové události, ještě v rámci poslední části našeho rozhovoru, a to příchod věrozvěstů Cyrila a Metoděje a upálení mistra Jana Husa, jak jsem zmínil to husitství. Měli jsme tu před více než měsícem, dvěma měsíci, tyto dva státní svátky. Cyrila a Metoděje přišli na naše území díky pozvání velkomoravského knížete Rostislava. Tehdy se nahrazovaly politeistické mytologie těmi monoteistickými. Probíhalo to de facto v kontextu celé Evropy, nejenom u nás, protože třeba Slovany následovali v blízké době Vikingové, že jo, a další. A tady šlo o ten rozumný výklad křesťanství. Na základě té křesťanské zvěsti toho stvořitele, který nabízel ten koncept boží lásky díky oběti božího syna. A tento pohled na svět přijali dobrovolně samotní pohané, nebo nositelé pohanství jako pravdivý a ten vznešený, protože ty jejich antropomorfní představy stojící za vznikem regionálních božstev nemohli obstát a nemohli konkurovat té křesťanské zvěsti, jo, kterou jsem zmínil. A to byly ty rané začátky církve u nás. Ovšem nebyla už tady v zárodku patrná ta stopa Vatikánu, která zneužívala křesťanství jako prvek pro ovládnutí území, peněz, majetku, která vysávala z těch obyčejných věřících důvěřivých lidiček. A už od této fáze historie se rozchází ta, řekněme, ryzí křesťanská víra, protkaná boží láskou. Od té čistě technokratické, nabubřelé vlády Vatikánské církve. Nebyl už tady ten zárodek jakéhosi rozkolu nebo rozdílu? Jedna věc je věřit v Boha, a druhá věc je zodpovídat se církvi, která si patentuje a monopolizuje výklad o tom, co je správné. Samozřejmě většina prostých lidí tehdy neuměla číst, že jo, takže potřebovali nějaké vykladače víry a tak dále, ale pořád tu narážíme na ty mocenské choutky Vatikánu, který si tu ryzí víru bral jako rukojmí a zástavbu své neomezené moci i tehdy, vlastně s příchodem věrozvěstu. To dělá
dělali Konstantinopol, odkud přišli věrozvěsti, to dělají všichni, kdo vládnou, politicky vládnou, ale Vatikán bych neřekl, že byl v tomto smyslu tak strašně silný, protože samozřejmě na něm záviseli ti svědčtí panovníci, kterým o něco šlo, o nějaký politický vliv, a samozřejmě, že to univerzální křesťanství se nabízelo už od Karla Velikého jako ideální temel pro Evropu, pro i samozřejmě mocenské výboje, to je jasné, to jde ruku v ruce. Ale víš, jako my nesmíme zapomínat na to, že to, co vlastně přesvědčilo svět, velkou část světa, je opravdu ta radostná zvěst, jako je to to vykoupení. Je to to, že vlastně ten Kristus postavil před lidi naprosto nedosažitelný cíl, dokonce milovat své nepřátele a tak dále. To znamená, že kdybychom se všichni takhle začali chovat a začali u sebe, jak on říkal, jo, to znamená, on jako vlastně neboural ani ty státy, neboural tu politickou moc, říkal, ne, každý nech začne sám u sebe, bylo by to krásné, kdybychom to dokázali. Je to nesplnitelné prakticky, ale postavil tak vysokou metu, jakou žádné jiné náboženství, žádný jiný náboženský systém nepostavil. A samozřejmě i dogmaticky se o tu zvěst starat, to je důležité, takže samozřejmě v tom má svým způsobem i křesťanství, nebo respektive katolicismus a pravoslaví výhodu, že má jasná centra, která, dejme tomu, čas od času rovnala různé nesrovnalosti, protože se opravdu objevovaly různé nesmysly a ty nesmysly potom napomáhaly obrovskému rozkolu, který si pamatujeme zvláště z počátku církve. To byly obrovské pogromy, když se mezi sebou střetly různé náboženské představy, které kdysi sjednotil Konstantin v roce 325, a potom se ještě mnohokrát objevily různé spory o ariánství, třeba do kterého si lehli v podstatě ti Germáni, kteří dobili západní Evropu a tak dále. Takže potom vznikala strašná spousta sporů, kde opravdu spousta lidí zemřela. My jsme si akorát zapomněli, že na ty časy. Takže je pravda, že prostě postupně se krystalizovala společná víra, a tu víru musel někdo dávat dohromady, protože pokud ne, tak zase riskoval, kromě samozřejmě různých ambicí, jako třeba i mocenský, ale zároveň riskoval to, že se ta společnost úplně rozloží. Protože když bude dělat úplně každý, co si zamane, a pak dokonce se rozhodne, že se zbraní v ruce to začne prosazovat, tu svoji víru, tak samozřejmě to je další nebezpečí. To také znamená rozklad té lidské pospolitosti. Takže vždycky se musíš na ty věci dívat z obou stran. No a tehdy za té Velké Moravy to dopadlo tak, že se obrátila tehdejší elita na Konstantinopol, protože se rozhodlo, že vlastně to je ta oblast, ke které se chtějí přiklonit. To je ta oblast, která také samozřejmě christianizovala široké okolí. Konec konců v té době už se snažila pronikat stále více, kromě Chazárie, tak jako stále více do na půdu Kyjevské Rusy vznikající. A tady prostě nakonec uspěli velmi výrazně, byť to bylo na velmi krátký čas. To je docela zajímavé právě, protože východní byzantská říše, ano, přiklonil se tehdejší elity právě k tomu Konstantinopoli, ale Cyril a Metoděj potom podnikli cestu do Vatikánu, aby jim jaksi papež posvětil kázání nebo respektive formu kázání té jejich víry na Velké Moravě. Takže to nebylo úplně tak jednoznačné, ten příklon k té východní byzantské říši. Počkej, to bylo ještě tak, že církev byla, dá se říci, nerozdělena formálně. Ona byla prostě latinská a řecká. Ta konstantinopolská byla řecká a ta latinská zůstala teda v té, dejme tomu, na půdě té původní západořímské říše, to znamená v tom Římě. A ono to bylo tak, že ta původní církev, vlastně to bylo 5 patriarchátů, z nich ten poslední byl v podstatě Řím, protože nejvýznamnější byla tehdy Alexandrie, Konstantinopol, Jeruzalém a tak dále. No a to byl ten vliv na tom konci starověku, že jo, byl těchto patriarchátů velkých, silných. No a samozřejmě potom v té západořímské říši, kterou ovládli Germáni, a postupně začaly z toho vznikat z té Gálie, postupně
vlastně nějaký útvar, který až potom později se stal vlastně po těch Francích Francií a Vizigoti tamhle ve Španělsku a Ostrogoti v Itálii a tak dále. No tak ti začali samozřejmě, protože měli najednou mocenský vliv, spolupracovat samozřejmě s tím Římem, ale nesmí si to představovat tak, že Vatikán, aspoň tedy v té dejme tomu první půlce, teda v té době, o které už mluvíme, tak už to bylo trošku jinak, ale dejme tomu v té první části, kdy se formovaly ty nové státy, bylo všechno rozvráceno, takže by měli tak strašlivou moc. Oni měli moc tehdy spíše diecézní biskupové, protože oni uměli číst a psát, oni přenesli staré římské tradice, oni přenesli staré římské právo a ti negramotní Germáni, kteří se formovala ta nová aristokracie, tak je využívali ke správě země, protože by jinak by se v té zemi vůbec nehnuli. Jo, a takže nebyl ten Vatikán, postupně ta jeho moc rostla, ano, teď se už bavíme, kdy už byl Vatikán, nebyl Vatikán, co svatý stolec, vatikánský stát vznikl až později, takže to zase to je to velké zkreslení historie, to je nesmysl. Jo, takže to byl jenom ten Řím a svatý stolec. Tohle to je až pozdější záležitost velmi. Než vznikl vůbec papežský stát. Ale jenom chci upozornit, že v té době samozřejmě bylo přirozené, že se snažili, dejme tomu tady ti místní naši vladaři, kteří se teprve učili vlastně tu evropskou politiku, tak komunikovat s těma dvěma centry moci, to znamená s tím největším městem tehdejšího evropského světa, Konstantinopolí, s tím zlatým městem, které bylo, dá se říci, na vrcholu své moci. No a samozřejmě s Římem, který představoval zase ten středobod věroučný pro západní Evropu, a protože vlastně i k nám už předtím pronikali z Bavorska mise. Takže tady se vlastně střetly dvě tendence. Jo, z toho Bavorska se proniká ta latinská. Ano, ano. A z toho přichází Cyrila Metodi. Pak samozřejmě po rozbití Moravy to přestalo být aktuální, protože samozřejmě Čechy byly daleko více vtaženy do toho, do těch nových mocenských souvislostí, které se týkaly Karlovců, kteří postupně vytvářeli potom jako tu svatou říši římskou. No. Pojďme v dnešním rozhovoru v rámci posledního tématu postoupit o několik století dál, protože ty jsi tady v některém ze tvých minulých vstupů zmínil papeže Jana 23. Pojďme se podívat na ten druhý okamžik, který jsem zmínil, křesťanství, a to je upálení arcikacíře Jana Husa 6. července 1415 na Kostnickém koncilu. Byl označený za heretika, kacíře a předaný do rukou světské spravedlnosti. S ním se spojuje taková vcelku romantická představa, že byl mistr Jan Hus odsouzený vyžranými kardinály, kteří poslali Jana Husa na smrt, protože se jim protivil, zpochybňoval jejich majestát, hlásal svou pravdu a soustředil pod sebe skupinu revoltujících oveček, které by se mohly rozšířit a v budoucnu představovat potenciální ohrožení pro monopol církve, řekněme, a proto ho museli upálit, i když z něj tím vytvořili v podstatě mučedníka. Slučuje se tento výklad s realitou, nebo je pomýlený? Jan Hus samozřejmě naprosto právem pranířoval všechny ty nedostatky, které v církvi byly, a církev tehdy bohužel, a to je velký problém otce vlasti Karla IV., byla až příliš dobře zabezpečena nemovitostmi, protože ty odhady jsou různé, některý hovoří až o 2/3 Čech, které patřily církvi, a to byla hodně práce Karla IV., takže jako musí si lidé, kteří se snaží vyznat v historii, musí si tohle všechno dát dohromady, jinak neporozumí tomu dalšímu vývoji. A je tady ještě další fenomén. Karel IV. Založil Karlovu univerzitu a univerzita tehdy produkovala obrovské množství najednou lidí, kteří se chtěli nějakým způsobem uživit právě v tom duchovním světě. A tady někdy v té době Husově se zjišťuje, že třeba jenom jeden ze čtyř měl svoje obročí, to znamená jenom jeden ze čtyř měl zajištěný stálý příjem na nějakém církevním místě.
A to pochopitelně vyvolávalo... Ty ostatní štvalo, že jo? Sociální nepokojenost. Obrovský sociální napětí. Proto já vždycky říkám, je taky vždycky otázka, jestli jsme správně nadimenzovali, jestli máme ten talent nadimenzovat správně ty možnosti té země. Jo, třeba. Takže i tohle to třeba byl velký problém. Možná stejný problém teď zažíváme se sociology, politologi, psychologi a tak dále, kteří vychází z těch našich sorošovských učilišť. Jako jo. Takže jenom tak, jako prostě, že tehdy toho bylo opravdu hodně. Takže kde kdo kázal, kde kdo měl nějakou představu, ale samozřejmě ta církev v tom období musela být nutně pyšná, protože takové veliké zázemí mocenské, majetkové, tak samozřejmě umožňovalo nějaký typ chování. A ten Jan Hus proti tomu protestoval, na druhou stranu se dostal docela politicky obratně až na špičku Karlovy univerzity, takže vlastně stál i u toho vzdělávání těch lidí a chtěl teda tu církev zpátky očistit. Bylo v tom i kus politiky, pochopitelně toho vrtkavého Václava IV., který vlastně nevěděl, co sám se sebou. No a ten Jan Hus samozřejmě upadl do těchto osidel, protože pochopitelně ta velká velmocenská politika, říšská politika, kde zase byl král Zikund a tak dále, tak nepřála zrovna v tom okamžiku, kdy z druhé strany zase se blížili Turci, nepřála zrovna moc jaksi nějakému umravňování a navíc tři papeže, že jo, z čehož plyne, že opravdu jaksi sehrávala ta církev velmi neblahou mocenskou roli. Ano, ten Jan Hus samozřejmě to s určitou otevřeností prostě jemu vlastní a s upřímností a s tím, že si myslel, že za ním aspoň ta místní politická moc stojí, tak to samozřejmě velmi tvrdě pranířoval. Toho vlastně nakonec i v té jeho, dá se říct, v té jeho upřímné snaze dovedlo vlastně do té kostice. Právě na tom koncilu byl Jan Hus konfrontovaný s nejlepšími mysliteli své doby, protože Jan Hus následoval Johna Wycliffa a oba zastávali takovou tu super realistickou pozici. Tento světonázor tvrdí, že všechno musí být ideální. V podstatě jde o druhý extrém naproti čistému materialismu. A ani jeden z těch obou extrémů, tedy čistě materialistický nebo čistě idealistický, nikdy nemůže fungovat. A protože tehdejší pozemská církev rozhodně nebyla ideální, Jan Hus ji chtěl samozřejmě v podstatě zrušit jako úřad. Není nic špatného na kritice poměrů v církvi. Problém je, že Jan Hus spojoval kritiku církve s nutnou reformací, tedy podstatnou změnou, nikoliv jenom reformou, která mohla být proveditelnou, řekněme, čili napravením funkčního modelu systému církve. Nebyl právě tohle ten základní problém Jana Husa, který zastával ten čistě idealistický model, který stejně jako ten čistě materialistický nikdy nemůže fungovat. A stejně vlastně jako s Miladou Horákovou, třeba jak se vyjádřil Tomáš Kaláb z KSČM, jeho poprava nebo upálení bylo přes čáru samozřejmě. O tom nelze diskutovat, ale diskutovat šlo o jeho vině či nevině. No tak tam je samozřejmě problém v tom, že on si sáhl na některá dogmata a trošku některé věci nebyly domyšlené. To je právě potom ta kritika, která se po staletí ozývá na jeho adresu z katolické církve. To samozřejmě nesmí žádným způsobem pochopitelně ospravedlnit to, že byl upálen. Protože on spíše, jedna věc je, že tam teda byla ta snaha o to idealistično, to znamená o to vlastně neplést do toho politiku a teď jako hned říct, že to bude prostě všechno báječně fungovat, když se změníme, což možné není. Takže ti pragmatici, kteří už to měli různě v té Bologni dávno tak věděli, že světové problémy se nedají vyřešit ranou pěstí a za pět vteřin. A samozřejmě, že to, že se zahrál vlastně s těmi církevní dogmaty a s tehdejší církevní teologií, tak bylo potom dobrou záminkou. Ale na druhou stranu jako ten fakt, který stojí za tou jeho smrtí, prostě to je samozřejmě politika, protože on tím sáhl tou vlastně spíš politickou kritikou, by se dalo říct. Sáhl prostě na ten základní problém rozdělení moci v tehdejší Evropě. A to, že tedy ta církev sehrává tu roli, kterou sehrává, protože, jak známo, svatý Augustín, když si ve svém spise De Civitate Dei prostě hovoří o obci boží, ale s tím, že se oddělí ty dvě moci. A to splývání neustále té moci politické, což jako, pozor, já jsem tady přesvědčen, že dokonce to je základem toho pozdějšího uvažování demokratického, že vlastně tady opravdu v té Evropě
pořád vlastně svým způsobem soutěžili, ale občas až příliš splývaly ty dvě moci. Jo, ta duchovní. Tak se hovoří o té odluce státu od církve, že? No, jasně, to je prostě pořád je vlastně od svatého Augustina. Jako, na to byla se ta církev postavena. To je zakladatel církve do značné míry na počátku 5. století. Jo, takže prostě ta situace, ve které on se nacházel, byla nesmírně složitá v tom, že on sáhnul prostě jako na ta politická témata a nepragmaticky. To znamená, že to, co všichni ostatní věděli, že jo, už s těma kruhama pod očima, s těma bílýma fousama, že vlastně se ještě musí nějak promyslet a tak dále, tak on do toho skočil a trval na svém, takže samozřejmě se stal mučedníkem pravdy, to určitě v každém případě, ale pochopitelně v některých těch věcech na ta témata nedosáhl a to se stalo záminkou k té jeho popravě, takže byl vydán té světské moci, aby se ho zmocnila. Ale bylo to jenom upozornění, ten kostnický koncil se z našeho pohledu vždycky vykládá jako koncil, který řešil pouze Jana Husa. Ten řešil strašnou spoustu otázek a to byla vlastně tehdy, než z toho vlastně vyrostl ten obrovský problém, který způsobili ti účastníci koncilu. Řešili strašnou spoustu tehdejších problémů, že jo, především papežské schizma, bylo toho hrozně moc, jako jo, takže tohle to byla jenom jedna z agent. Úplně poslední otázka, Stando. Zeptám se tě, tak trošku to paralelně můžeme spojit se současností. Nepředvádějí něco podobného i dnešní neomarxisté, čímž se liší od těch původních marxistů bez té předpony neo, protože dříve šlo o oprávněnou kritiku vykořisťování a útlaku ze spoda. Jdou dnešní neomarxisté k požadavkům podstatné změny celé společnosti na základě idealistického konceptu nebo schématu. A tato radikální přeměna společnosti ze dne na den prostě nikdy fungovat nemůže. Bohužel se tehdejšímu panovníkovi Zikmundovi Lucemburskému nepodařilo zabránit popravě mistra Jana Husa, ale když to převedeme na současné reálie, nemají dnešní neomarxisté s Janem Husem společnou onu snahu na radikální přeměnu společnosti na čistě idealistických základech, což bylo jenom předelegováno to těžiště moci na jinou skupinu lidí. Dříve na následovníky mistra Jana Husa, kteří by také v rukou třímali mocenský monopol, pokud by se jim jejich boj podařil. Stejně jako dnešní neomarxisté, tedy elity ze zhora, nikoli marxisté ze spoda, jako dříve, kteří také mají pocit, že jsou těmi vyvolenými, kteří chtějí léčit svět, aniž by se starali o to, jestli ten svět chce být léčen zrovna od nich a chtějí si ukořistit mocenský monopol. Není to v podstatě totéž? Neopakuje se nám historie? Historie se samozřejmě pořád opakuje, ale s jinými kulisami, v jiném prostředí. Není to úplně samozřejmě přesné, to já vždycky taky upozorňuji na to, že historie se opakuje, aby jsme do toho nevkládali tolik, protože, jak říkám, vždycky to má nějakou jinou podobu. Ale ten princip asi bude takový. No? Ten princip, kdy se snažím radikálně něčeho dosáhnout a přijdu ti v podstatě ty ostatní, ale ten mistr Jan to konec konců nedělal, to dělali ti následovníci. On v podstatě jenom kázal a snažil se vyzývat k nějaké nápravě, ale když už potom to začneš dělat samozřejmě způsobem, že zapoluješ každému střechu nad hlavou, no tak jako to už jako asi není ono. Mám pocit, že se můžeme dostat do této fáze a cítím to jaksi všemi smysly. Zdá se mi, že opravdu se blíží ta doba, když vidím, jak si tu polozdělanou mládež z těch dnešních humanitních škol, kdy opravdu se proměnily ty učební obory, se proměnily vlastně v ideologická cvičení, tak se prostě bojím, že toto jednoduché vidění věcí, kde chybí spousta kontextu, mimochodem to jak se oslabila výuka historie, to je děsivé už na základních školách, to znamená ta ztráta historické paměti, víš, že tam jakýsi švédský ministr prohlásil, že by historie mohla začínat až francouzskou revolucí, že to předtím není zajímavé, jo? Tím samozřejmě přestává existovat lidstvo stojí na tom, že zná svoji historii, to je prostě podstata, jo? Jako prostě proto já vždycky historii kladu na první místo v těch humanitních oborech. Takže když dneska jako ty různí lidé z těch pokračovaček, kteří zaplňují náměstí pod taktovkou milionu chvilek, anebo vyplňují jaksi prostor těch neziskovek, kde za to dostávají dokonce i zaplaceno, což je ještě horší, protože tam už není jenom ta ideologie, ale prostě je tam ještě
hmotná motivace. No tak samozřejmě z toho běhám rád po zádech, protože jsem se často snažil s těmi lidmi mluvit a je to velmi obtížné, protože se velmi obtížně dají hledat momenty, kdy si nějakým způsobem porozumíme, protože je tam strašná spousta ve vzdělání chybí. Jo? Vůbec nejsou vedení k tomu, aby se pokusili věci analyzovat a už vůbec to, že existuje nějaká syntéza, aby jim to dalo dohromady nějaký celek. Jo? Hlavně diskutovat, to je potřeba dneska. Nic nevědět, ale hlavně diskutovat. Jo, to je učí právě retoricky vyjadřovat názory, ale hlavně diskutovat. Nemusí nic vědět, hlavně diskutovat. Ano, diskutovat bez přípravy, prostě tak jako diskutovat, prostě no. jako bez toho, že by vzali do ruky knihu rychlý, prostě jako nějaký informace z internetu, to stačí, jo, když náhodou úplně vytržené z kontextu, pochopitelně, protože no, oni ty informace nemusí vědět, oni hlavně musí vědět, kde je vygooglit, jo, to je důležité, jaký encyklopedii najít. To je důležité, prý jsem slyšel, ale už není důležité ty informace znát, ale vědět, kde je najít. Každá informace má svůj kontext. My máme dneska miliardy informací prostě v internetu, ale ten největší problém je jejich selekce. My dnes neumíme selektovat informace. Prostě to, takže zpátky si vzít jako třeba tu knihu, mimochodem, tu knihu, jak ji známe, tak podle pověsti ji vlastně vymyslel svatý Augustin, protože, a to je dost důležité pro způsob přemýšlení, když jsme se dostali takhle daleko, když se četl z těch svědků, tak si lineárně vnímal ten text. To znamená, to bylo dost obtížné. Obtížné bylo zase to srolovat a odrolovat a dostat se zase na začátek. Hrozně obtížné. Tak údajně tedy právě za toho svatého Augustina, protože bylo třeba srovnávat starý a nový zákon a bylo třeba rychle najít jako tu správnou kapitolu, to správné srovnání s evangeliem ve starém zákoně třeba, tak ta kniha, jak ji dneska známe, prostě ty stránky takhle, slepená ze zadu, tak to byla údajně jeho vlastně práce a to znamenalo obrovský posun, protože si se daleko rychleji učil vlastně vnímat tu realitu analyticky, mohl si rychle srovnávat, jo? Nebyl to pro tebe taký problém, udělal si nějaký výpisky, no a učil se daleko líp myslet. To všichni víme, tušíme, jak se ta globální moc prostě ohání svými instrumenty a tohoto je jeden z nich. No a jestliže tady vytýkají nějaké chyby stvořiteli, že vytvořil rasy, no ne, tak jako on přece nás stvořil různé povahově, nadáním, schopnostmi a to všechno máme vlastně dát, to je náš úkol. Tady vždycky dohromady máme fungovat tak, aby ty lidi spolupracovali. To je přece ten základní úkol, který na této zemi máme. Máme se snažit vlastně o ten sociální smír, o to, abychom vytvářeli tu fungující společnost. To je vlastně ta výzva. Ne, že si to zjednoduším tím, že třeba zlikviduji rasy, že vlastně to rasistické BLM vlastně poštou proti ostatním. Jo? Musíme se naučit zpátky těm slovům vracet smysl, protože oni používají ten slovník křesťanský. Zase nezapomeň na to, že úplně všichni, kdo chtěli v té Euroamerice se chopit moci za poslední, dejme tomu za tu poslední dobu třeba 200letou, tak se samozřejmě vždycky oháněli křesťanstvím, vždycky se snažili vysvětlit, že oni naplňují právě ty hodnoty. Ať už to byl kdokoliv, včetně marxistů, všichni. Všichni vlastně se vždycky opřeli na to, že o to, že vlastně snesou ten ráj na zemi. Že ho budou realizovat. Jo? Na to nezapomeň. Já bych tady chtěl říct ještě jako poslední věc, která je strašně důležitá. Když jsem třeba nedávno dělal s Pepou Skálou rozhovor, tak jsme se o tom bavili. Já jsem říkal, vy se přece musíte taky přihlásit ke kulturnímu křesťanství, protože to křesťanství přineslo obrovské množství plodů, takže proto to nelze vůbec nějakým BLM, který naopak všechno boří. Obrovské množství plodů a je na tom postavená skutečně celá Euroamerika. A i ti, kteří se hlásí k ateistům, tak nakonec, když jsou seriózní, tak uznávají, a dneska je to stále více, že respektují právě to kulturní křesťanství, že to dědictví křesťanství, křesťanské, je pro ně důležité, že je mimořádně důležité, protože bez toho by ta naše civilizace neexistovala. Každý má jiné vzdělání, nadání, schopnosti, dovednosti, co člověk, to originál, abychom to shrnuli. A to též platí nejenom o mně nebo o vás, milí posluchači, ale o našem dnešním hostu, kterým byl bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií Stanislav Novotný. Stando, já ti moc děkuju za velmi inspirativní, podnětné vyprávění. Trošku jsme byli dlouzí, ale to snad nevadí. Já myslím, že posluchači to vydrželi až do konce, protože těch etap, které jsme probrali, bylo docela dost. Takže moc ti děkuju a budu se těšit někdy příště. Já se budu Vítku taky těšit.
těšit a děkuji ti za to, co děláš, a samozřejmě děkuji i posluchačům, jestli to vydrželi až do konce. Já doufám, že ano. Ostatní pořady, milí posluchači, si stáhněte nejenom na našem mateřském webu, ale navštivte i náš YouTube kanál, kde prosím klikněte na pravé horní tlačítko umístěné na obrazovce, které vám zajistí, že budete odebírat automaticky veškeré pořady tohoto kanálu Svobodného vysílače a žádné tak v budoucnu nezmeškáte. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.